Čaute přátelé, vítejte u dalšího natáčení hry SnowRunner. Jelikož v minulém díle jsme dělali jenom čistě zkušební jízdu tatrováckou, dneska už pojedeme normálně úkol. Kdyby se vám to náhodou sekalo, tak mi dejte vědět, protože já si s tím tak nějak teďka hraju. Dávám to do pucu, aby se to neseklo, aby opravdu byly krásné videa. Jo, takže teďka už zkusíme jít normálně úkol. Teoreticky si myslím, že by se to možná nemuselo už sekat, takže to uvidíme. Teď mám vlastně poslední Tatru, co jsem vytahoval, vlastně tu vojenskou, ne tady tu zelenou, co mám. Jinak vlastně jdem se podívat na nějaký ten úkol, ale nevím, co tam jako je potřeba vlastně dovíc nebo navíc, protože nejsem si jistý, ale já mám takový pocit, že tam bylo něco ohledně cementu. No, ale jistý si tak nějak 100% nejsem. Takže uvidíme, to bylo myslím někde tady ten úkol, já už to nevidím. A to by měl být teoreticky poslední úkol tady v téhle mapě, takže pak bychom se přesunuli do té druhé mapy, uděláme tam úkoly a pak teoreticky vlastně, když to tak vezmu. Tak, to jsem nechtěl, dřevěný prkna, a odkud jako. Tak, ještě jednou to uděláme. Vezmeme spustit sledování. Samozřejmě spuštěno sledování. Jo, dvoje prkna. Takže, teďka teda. Já se tam na to ještě teda podívám. Vesnice a dřevěný prkna. Dobrý, a kde mám vzít ty dřevěný prkna? Jakože by... Že by tam v té druhé mapě byly ty dřevěný prkna? Mě říkejte, já. Tak, dřevěný prkna, já se zkusím podívat tadyhle, jestli náhodou nejsou tady v tom přístavu. Tak, ukaž. Ne, jinak, já to musím udělat jinak. Přístav, garáž. Prvý přírusu, tak, to je ono. Kovové trámy, nákladní kontejner nechceme, stanice, blablabla. Tady máme jenom čistý úsek železnice, to mě taky nezajímá, a molo. Betonový desky, válcový plech, náhradní díly betonový. Paneli. Takže, jelikož máme dvoje vlastně beton, ne betonový, co já to mám? Co si to vůbec? Jo, dřevěný prkna. Když máme dřevěný prkna dvoje, teoreticky by mě možná mohlo i stačit jenom tady tohleto auto čistě. Takže já si myslím, že budeme muset zajet do té druhé mapy. Já to schválně udělám ještě trošinku jinak. Malinko vyčůráně to udělám. Podíváme se, co tady máme za auta. Tady máme mana. A ne, ještě se podívám ještě jinak. Tak. Cement se prodává tady, dřevěný. Jo, no, tak to se to jasný, že jo. Ne, hobby, to je krátké kláry, střední kláry, blablabla. To mě taky nezajímá. Vyhlídková zóna mě taky nezajímá. Jo, dřevěný prkna, no, takže my musíme jít do vyhlídkové zóny. Už to je kde? Jo, tamhle je věc, takže tady. No, takže já si vezmu toho mana. Uděláme dneska videjko s manem. To jsme dlouho nedělali. Takže uděláme s manem. Tady tohle se tady zaparkneme. Opatrně, nezbourej to tam. Jim to tam absolutně vůbec nezbourej. A vypneme světla, podíváme se teda zpátky do toho, na toho mana. Ježi, já ho mám až tamhle, jo, tak to, no tak teďka ale záleží vlastně, a jestli má naftu nebo nemá, že jo. O tom teďka dosti záleží, protože jestli naftu nemá, tak si budeme muset zase zpátky vzít tu Tatrovku. A když tam jsou dvoje dřevěný prkna, teoreticky by to možná mohlo být, jako by dva kousky vlastně na tu vlečku. Což by bylo úplně v pohodě. Takže se podíváme teda zrovna tady na nějaký ty úkoly. Protože tam v tom vlastně máme ten poslední úkol. No a teoreticky bychom mohli pokročit zase dál. No tak na tohle asi nenaložíme ty prkna, že? To je jako fakt. Ty brdio, no tak. Co mám teďka dělat? Tam byl ještě někde Mercedes, jsem viděl. No tak ten není dal. No tak. Tak na tohle to bychom teoreticky ty dřevěný prkna i jako mohli naložit. Ale kolik máme nafty, že jo? 195. No tak to není zrovna moc. Tak jo, tak uděláme to ještě jinak, kde jsem? Dřevěný prkna.
Jo, já jsem tadyhle, takže já musím jet až sem. No počkej, vykládací zóna. Počkat, počkat, že to je vlastně ta zóna, kde vlastně se tam musí navážet ty dřevěný, vlastně ty. No tak to mi ani neříkej ze srandy. Dřevěný prkna, jsou tam dvoje. Jo, tak skladovací zóna, tak dobrý, takže tam máme vlastně vyskládaný dvoje prkna, takže to je akorát přímo pro mě. Takže já to zkusím je naložit na tohle, no tak uvidíme. Akorát doufám, že se tady z tohohle tady vyhrabu, protože to se právě, že posledně zrovna tady jsem se tady mlel. Já si myslím, že jo, že to možná, ale nepůjde, že? Počkej, kde je nějaká cesta? Jo, to je tamhle cesta. No, tak to já musím šoupnout úplně až tady dolů, teda v tom případě. Tak to musím šoupnout tady semka dolů. Takhle teda zrovna ne. Tak dobrý. Ale já si tam dám uzávěrku, protože tohle to asi. No, nejezdí do té vody, prosím tě. Tak, hodíme to semka takhle. Hodíme tam tu uzávěrku. No a musíme to naložit na tohle. Teoreticky ty dřevěné trámy, mělo by to taky na tohle to naložit. Já to tak vidím, že to se někdy převrátím. Nechci sice nic přivolávat, ale já bych se klidně i vsadil. Tak a teďka co? Teďka musíme jet někam. Tady je ten čas, to mě nezajímá. Tak. Jinak teoreticky to tak asi vypadá, že se to sekat už asi nebude. Ale kdyby náhodou se vám to sekalo, ono teda taky záleží podle toho, jak má kdo internet, že jo, jestli máte silnej, rychlej a tak dál. Já mám teda rychlej a dosti jako neomezený, teda ne, já mám dosti rychlej a neomezený, tak jsem to chtěl říct. Takže teoreticky já na internetu jsem v pohodě, ale někteří vlastně, co mají slabší internet, tak je taky pravděpodobnost, že se to sekat jakoby lehce bude, jo, ale to zase záleží. Jo, já jsem si teďka poupravil, trošičku jsem poupravil vlastně EPS-ko. Ježišmarja, to jsem nechtěl. Já jsem teďka vlastně poupravil FPS-ko, takže by to celkem jako mělo fungovat už. Jo, ale fakt jako kdyby náhodou, dejte mě vidět, ať si s tím zase jako trošku pohraju. No a jak to tak vypadá vlastně, co se mě ty videa trošku sekaly. Jo, tak to vypadá, že to mě všechno dělalo ten nahrávací program. Takže uvidíme teda, co bude dál. A necháme se překvapit. A jestli to se to už seka nebude, tak budou krásný videa. A myslím, že se můžeme pak utálet jo, i ze skály s tím autem. Tak pojď, dáme tam zase. Jo, jako je pravda, že když se ta hra seká, ani mě to nebaví hrát jako takhle, jo, ale v celku vlastně jako je potřeba komunikovat, aby jsme si pak vlastně tak nějak to nastavení vyladili. Já jsem zvědavý, jestli mi dokážou naložit tady na tohle, ale když jestli ne, tak já si tam normálně švihnu ty dřevěný prkna. To si myslím, že by neměl být žádný problém. A už vlastně potenciál nepotřebuju teďka zatím. A když to za chvilku budu potřebovat, tak to tam švihnu, že jo. Takže necháme normálně fungovat i takhle. Tak a já teďka nevím, kam mám jít, že jo. Tady žádná cesta už není. Jsem to zahlít. Jo, tady je trasa. Tak to bychom mohli až švihnout tady, ne? Až tady. Teoreticky jako bychom mohli, ne? Trošku si to zpestříme. Švihneme to nějak jakoby semka, no tak. Tam je vykládací zóna, ale no uvidíme. Tak. Já myslím, že teďka tu uzávěrku asi budu potřebovat. Protože tady je teďka jakýsi bordel. A já to tam normálně švihnu. Tak, zapneme diferencoš a jedem. Ty, ani to nezkoušej mě převracet, protože v minulém díle jsme převrátili aut až
že to ani opravdu neskoušej. Ale v minulém díle jako teda to se musí nechat, jako to jsem tam nechtěně teda převrátil 3 auta a to opravdu to jsem fakt jako nechtěl. Ale teďka tady mám skálu, tak tyjo, doufám, že mi to tady znovu nepřevrátí, ale... Co, pojedeš? A tady ten strom mi tady ale vadí, člověče. No, nevadí, ne? No, tak... Levej strom, co mě vadil, tak jsem ho nesundal. Pravej strom, co mě nevadil, tak jsem ho sundal. Nebo tak jsem spíš do něho narazil. Tak to jako to člověk fakt nechce. Tak, a jdem dál. Jdeme dál a vezmeme to... Tamhle je to. Já to někdy tady švihnu a bude. Tak. Ty blaho, to je hluboký. Pěkně. To jsem ani nečekal, že to tam takhle zapluje. Tak já to vezmu tady doprava teďka. A teoreticky bychom už tady měli být. Tak a je to ono. Tak teď jsem zvědavý teda, jestli to fakt naložím nebo ne. Tady je nějaký si návěs nebo přívěs, ukáž. Máme to návěs, ale... Kde máme kola? Ježiš, co se s tím stalo zase, tyjo? to je dobrý teda. Tak to fakt teda jako člověk nechce. Takže, mrkneme na to, co teda... Já si teda myslím, že mě to tady do toho nenaložilo, takže já to budu muset naložit vlastně... Že já to vlastně ani nenaložím. No tak ukáž. No, samozřejmě nakládací plocha. Dřevěný prkna, super. Je sice hezký. Já to do toho nenaložím, ale ty brďo. Tak, já to zkusím, já to vyzkouším, že jo, samozřejmě. Já to samozřejmě vyzkouším. Akorát se tady musím otočit. A musíme semka nechat navíc potom nějaký ty ještě. Protože jako ty dvoje prkna v tomhle s tom, přes já musím odvíst. Ale já, nejhorší na tom je to, že já nemám vůbec to, no. Že já nemám, já mám kleště, tak. A těma kleštěma si myslím, že to nechytnu. To je právě ten veškerý problém. Ne, opraví se to nechtěl, tak ne. Takže uvidíme teďka, jestli to dokážeme. No jasně, tak teď si vzmi to úplně, ale to tam pěkně kouslo. Aktivovat kotvu a... Zkusíme to dál. Tak, už. Jak si se tomu nechtělo, tak. Tak jsem taky nechtěl. Tak. Teďka už, ty si ale nepamatuj, jak si to otvíral. Jo, takhle. Ty bláho, to by možná mohlo jít. Bych byla i docela rád, kdyby to šlo naložit. Ale já se tak dívám, že to samozřejmě nepůjde. Já si myslím, že to nepůjde, ne? Je škoda. To je škoda. Tak jo, no, takže to semka nedám. Takže my nakonec stejně musíme semka dovíst nějaký to. Ježiš, já jsem chtěl vyměnit, já jsem to chtěl opravit a smazat náklad. Odstraníme náklad. Nakonec teda musíme fakt jako vzít nějaký to jiný auto. Nejlépe s jeřábem a ještě k tomu nejlépe. Nevím co. Takže to hodíme zase zpátky. Tady semka a já teďka ale nevím. Kdo má jeřáb a kdo nemá. Hahaha. A Trepelar určitě ne, tak vezmeme Dana. Ten by měl mít, člověče, ten jeřáb. A ten Dan, on je celkem jako fakt dobrý auto. Je to dosti bytelný. Dal jsem tam obout vlastně krásný balony. A to teda fakt jako to klobouk dolů před tím autem. Opravdu. A tak teďka si ho tam dáme. A zajedeme s tím pro tady tyhle dvoje ty a uděláme tady ten úkol a myslím, že to bude asi tak nějak hotovo. Ale koukám, že se mi to neseká, takže si myslím, že by to možná mohlo být i dobrý. Tak, vezmeme tady tuhle obludu a jedem. Jedem na to,
Nafty má dost. A kdyby bylo nejhůř, tak tam nahodíme ještě i něco jiného, třeba cestou. No a podíváme se potom na nějaké ty úkoly ještě, co jsou tam v té další mapě. Teďka jsem se na to vlastně nepodíval. No, že si v klidu nabourej, mě to nevadí. Tak říkám, no, tohle je fakt jako dost bitelný stroj. Takže jako, myslím, že to je fakt dobrý. Teďka nevím, jo, to se vlastně poveze sem tam do té vesnice, myslím, jo. Jo, tady jde vidět vlastně, že mám pořádný balon. To je jako... Do toho blata to je úplně ideální. Jo, ale já jsem zvědavej, když pokročíme do dalšího, ale já asi možná pokračovat do další mapy jako nebudu. A já si dám asi zpátky tu Aljašku. A v té Aljašce trošinku projedeme tady tyhle z ty auta taky, protože tady jsem to ještě vlastně, tam jsem to ještě neskoušel, že tady ty auta, takže bych to docela i jako rád vyzkoušel. Takže uvidíme třeba pár úkolů do té Aljašky udělat. Než začneme pak vlastně další vlastně náročnější mapy. Protože co si budeme povídat, od samého začátku, co pokračuju v těch mapách, tak jsou náročnější a náročnější, takže jako ono to taky jakoby tak jde vidět. A co je? Tady ti dám tak. To jsou ty stromy právě, no. A tady je toho hrbolaty opravdu hodně, takže jako vlastně ty stromy prostě vadily, no. A co tohle z toho vyjedeš bez problémů? Já si myslím, že jo. Tak, tohle z toho přejeď, nepřejeď, dobrý, tak se to odhoď. Tak, a jsme zase tady. Už jakoby na hranicích, takže si myslím, že to je celkem jako pohoda. Zajedeme tam pro ty dvoje desky, nebo spíš ty dřevěný prkna. No a odvezeme to semka, tím pádem pro dnešek to bude konec. Finish a uděláme potom zase další video. S nějakým jiným, ale nevím to ještě s čím, já jsem si podíval ty úkoly, co jsou vlastně tam v té mapy, co jedeme. Tak se na to musíme podívat. Mrkneme na to. No a podle toho vlastně budeme postupovat, aby jsme vlastně mohli potom do další mapy. Tak je to tak. To je vlastně důkaz, že bych měl skončit. Tak a tam vlastně mám toho Mercedesa, tam toho mana. Zatím to tam nechám, ale asi si tam budu muset dotáhnout nějaký vlastně ještě jiný auto, nějak třeba něco, jak je tady ten dán. No a já si zapnu majáky, je to taky třeba stojí za to. Tak a jdem. Tak můžeme jít. Tohle z toho dobrý je, že vlastně není to extra náročný, ale já než zapomenu zase, tak si tady dáme nějaký ještě úkoly ukaž. No já koukám, že už tady žádné úkoly nejsou. Tady už máme vlastně jenom čistě úkoly, tady tyhle ty vlastně chuť na sladké. To bych si něco dal, to jako určitě. Ale není to určitě případ, který bych já si dal, že? Nějaký kokínko. Tak jinak tady teda jako asi fakt nic nebude, no. Tohle to ještě by bylo dobrý projet. Aby jsme zjistili, jestli tam náhodou něco není. No i když ono to je takový... To jsou jenom koleje. A je možné, že tam třeba něco bude, těžko říct. My jsme to tam mohli jet vyzkoušet. Akorát já teda, jsem trošku zmaten. Jo, to je takhle. Jo, to je úplně až tady, tady mám vlastně ten návěs, vlastně jasný. A to je vlastně, nebo to není ono? Ne, to ne, tak to taky není ono. Takže tady nějaký návěs, terénní cisterna. Tady jsme ještě nejeli, že jo, samozřejmě. Já nevím, co tam je. Týma jsem jel to, jo? No. Vypadá to, že teda všechny úkoly tak nějak mám tady hotový. Dělám tady ten úkol a tím pádem já teda buď přeběhnu zpátky na Aljašku, anebo rozjedeme další mapy. Protože vlastně, když se podívám ještě jednou, já asi byl otravnej. Ale když mrkneme tady, tento region je dostupný v sezóně 1. V sezóně 2.
Počkej, sezóna 1, sezóna 2, tak to já musím vlastně si pořídit sezónu 1 a tak dál, abych mohl dál tady ty úkoly vlastně fungovat. No je toho tady celkem dost, teda jako to se musí nechat. Hořící mlýn, to zní strašně dobře. Zobrazit v knihovně, já to schválně zkusím zobrazit. Tak, zobrazíme v knihovně a hlavně... Já to pak zobrazím v obchodě, já si to pak udělám potom. Takže teďka vlastně, samozřejmě tohle jsem nechtěl, protože bychom se tady označovali. Tak, nic, jdeme to rychle udělat ten úkol, ať vás neotravuju nějakýma tímhle s těmi dalšíma mapama. Takže to asi tak vypadá, že půjdu asi do té Aljašky, než vlastně si pořídím vlastně tu sezonu 1, 2, 3 a blablabla. Protože o tom to je, že abych vlastně fungoval ve všech mapách. No ale teoreticky vlastně jo, aspoň jsme udělali vlastně kus práce teďka vlastně, nebo celkově máme kus práce za sebou. Takže si myslím, že zase můžeme pokračovat dál. Ale jak říkám, já asi to fakt vezmu do té Aljašky. Udělám tam nějaký ty úkoly, protože tam jsem to jakoby neudělal. Možná bych to řekl, že bych to tam, že jsem to tam udělal jen tak z poloviny. Protože jsem chtěl jít vlastně dál. Takže teoreticky bychom mohli vlastně potom fungovat zase v něčem jiným, ale říkám, hodíme to do té Aljašky, uděláme tam, nebo doděláme tam nějaký ty úkoly, aby jsme si trošinka zase užili sníh, no a pak vlastně uděláme vlastně tu sezonu 1 a budeme dělat další ty mapy, jo. Já se hlavně podívám, kolik to stojí, si to má smysl, že jo, protože jestli bude pár korun, tak to není problém. Když za to budou chtít nějaký velký ranec, tak si na to můžu vyprdnout, že jo, samozřejmě. Ale uvidíme, necháme se překvapit potom. A to teďka schválně zkusím si tady tou levou stranou. A hopla. Šup, tak se pěkně tam zapíchnul. Dobrý. No právě zase z jedné stránky tohle auto je dobrý, že je fakt jako dost bitelný. Ale zase z druhé stránky je strašně dlouhý. A to je ta jeho nevýhoda. Skáče, to je kačer. Tak já myslím, že to bude dobrý. Já myslím, že by to mohlo být dobrý, já už tam budem. Tak to prohlákáme zase dál. Zpátky, no a tím pádem. Bude finish. Nečekal jsem, že tohle to bude tady v té mapě poslední úkol. Jsem si myslel, že tady budou mít ještě nějaké úkoly rozjety. A pak ty závody, tady jsou ještě ty dvoje, ale mě ty závody nějak moc jako nebaví. Jako. Já mám radši tady takovýhle ježdění, jen tak. Lang sám pěkně, neboli pomalu. Teďka si tady naložíme krásně týhle z tý dřevěny pekná a můžeme zase frčet dál. Naftu asi kontrolovat až 514, no to říkám. Naftu nemá smysl kontrolovat, protože té nafty tady máme opravdu hodně. Hele, ten nález už má kola. Taky dobrý. Ale já ho asi vymažu tady odsud, protože stejně tady nemám ani lesácký auto, nebo nějaký auto, nějakého taháče, takže to asi stejně vymažu. Tak, mrkneme na to, dáme. Na plošinu nechceme samozřejmě. Dáme semka. No a počkej, ale... Já jsem chtěl dvoje, ale... Já mám jenom jedný. Dřevěný prkna. Počkej, ale tam bylo napsané, že tam bylo dvoje, ale sakryš. Neštvěte mě. Potřebujeme jedny střední klády. Tak to je skvělý, to si děláš jako srandu, ty. No jasný. Výroba. Takže potřebujeme... Ne. Na jedny potřebujeme ještě... No to je fakt skvělý, teda. To mě baví. Vyložit nechceme, my chceme naložit. Ale nemáme co, že? No tak to si děláte jako srandu. Vždyť já jsem ty obrovskováně tady jel to. Prekrna taky. Himmel, Herger, Crucifix. My zdáme to auto bokem. Asi to tak vypadá, že si mi to trošinka prodlouží tady ten úkol. Protože ve výrobě asi tak nepracujou. Takže uvidíme. O nic, já to nechám jen takhle čistě. Tak dáme si lesácky.
Tak, kolik máš nafty? 150, to by ti možná mohlo vyjít. A musíme zajet vlastně zpátky, jak jsem byl. Jo, to kdybych věděl, tak jsem vzal normálně semka takhle. Musíme jet sem. Dřevorubický místo, musíme vzít semka střední klády. Tak jedem. Vezmeme to. Dobrý je, že tady to auto je celkem jako fakt dobrý. Máme teda jenom 150 litrů, kažku, tam je Andrž 300. Jo, já si radši vezmu, naftu tady z tohohle auta, protože kde je ten man vůbec? Ten man je, Kde pak seš ty maňáčku, tady je man. No tak to tam nebude, dobrý, tak to nebudeme brát. Tak jedem, vezmeme však tam z té cisterny. Jak tam dá se říct, okolo jedeme, takže to je teoreticky, myslím, že by to ale i mohlo vyjet, dojet. Tak dáme si tam diferenciál, protože tady vím, že to je dosti hluboký. A hlavně docela takové to nic moc. Hopla. Tak, máme krásně umytý auto. Můžeme pokračovat zase dál. No škoda, že tam to je návěs, že to není přívěs, já bych to vzal vlastně i ten přívěs a zrovna bych sem tam navezl třeba i ty dlouhý klády, že jo, aby to bylo hotový. Ale to teda jako to mě docela naštvalo, protože tam měli napsané, že tam jsou ve výrobě už dvoje prkna a ne jenom jedny. Takže to mě docela jako naštvalo. Tady máme co vůbec? Když jsme tady čorkli nějaký dřevěný prkna. Už to vypadá asi tak jako ne, ale můžeme se podívat. Je cement. No tak to nechceme, že jo. My nechceme cementa. Tady máme s cementem co dělat. Takže to vezmeme tam. A to musím vzít asi tady někde. Musím vzít tam rovno, nebo tam. Nějak si to nepamatuju tu trasu, ale 20 nebudu. Tak pěkně jste tam zaril. Pojď, pojď, neboj se toho. Tak já to vezmu tady má, protože si myslím, že to bude asi ono. Tady jsem si teda jistý. To nejradši švihnu tamhle zkrátkou. Ale to tam bude moc hluboký. Až? No to si myslím, že to bude až moc hluboký. Teoreticky tam jsou nějaký šutry. Takže by to možná mohlo. A tak ono celku je to jedno, že já se vlastně tady. Tak jedeme. Jedeme, než mi dojde nafta. Až? Dále by se to tam projet, nebo ne? Já si myslím, že jo, zkusíme to. Když já pojedu tady, no, takže já musím tam. Já to vyzkouším. Protože já jsem fakt takový střelec. A vy, co mě sledujete, tak opravdu víte, že ten střelec jsem. A schválně si tak nějak tu práci jakoby stížím. A ono to tak je, jako, ale dívej se, ale to, já přece musím projet tady. Mně neříkej, že ne. To mě neříkej, že ne, že to nemůžu projet. A to tady musím proletět. Já si to švím. Ne. To je jako fakt. No tak jo. Takže to se zdá, že to neprojedeme. Dobrý, vezmeme toho mana. Tak, ten je tady kousek odsud. Naštěstí. Tak, pojď. Tak. Klikají mě tady textury, což teda jako je nějaký divný. To mě nikdy nedělalo. Že možný, že jsem si s tím pohrál až moc. Tak, chopneme to tam. Už nedá se nic dělat, musíme to tam teda jít převrátit, to auto. To jsou kšefty teda. Takže já se když to tak vezmu z lehkého úkolu, dojet z bodu A do bodu B. A jelikož jsem si to jako vždycky stížil, tak jsem si to stížil natolik, že musím brát druhý auto. To je boží teda. A nesmějte se, já to slyším až sem. Teďka musíme najít to auto teda, kde je. Už jsme, ještě převrátím tady tohle sto. Budeme sem tam muset vzít dané.
kanouška vezmeme. Tak. To je za blbost, protože tam mám jen... Počkej, to bývalo vždycky... To bývalo vždycky náhle na 8 kol. Co to je za blbost? Tak. Teď. Tak, to je ono. Já jsem si říkal, co to je něco špatně. Tak, vyzkoušíme to takhle. Pojď, pojď, pojď. Tak pojď, pojď, neboj se toho. Se máš plnou cisternu, dá se říct, ale musíš prostě jet. Tak, tak. A už to, už to, už to pojede. Tak, dáme tam zpátky ten diferenciál. No a teďka teda najdeme, to je teda toho, no. Já nevím, kde on je, takže to budu muset podívat na mapu ještě. On by měl být tady někde už. Jo, tamhle vlastně, jo, takže já to švihnu tady přes tenhle most. A nějak to musím švihnout tamhle. Na to, že tady ještě ty tuny, tak to nevím, no to asi to auto nemá. S tou naftou, co to mám, tím, tak to bych tak viděl možná tak takových 10-12 tun určitě. To prostě. Tak a já musím jít kam, já bych potřeboval tady, ale nějak nahoru. Tohle se teda zbourám. Jo, já ho zbourám, to mě říkej, paráda, dobrý, tak to jsem nečekal. Takže jdeme na další. Tady je velký strom, tak ten už nezbourám. Takže musíme jít opatrně, aby jsme nepřevrátili i tady tenhle stožer. Jak říkám, tenhle se nezbouráme, že jo, tak to jenom zkoušejme. Tak, jedeme dál. Ježiš, to je nějak moc vysoko, to je nějaká skála, ty vole. No tak to jsem asi v pytli. Je, tamhle je, no jasný. Tam je kámoš. Tak. Dobrý, hlavně si mě nepřevrat. Já nechci jít pro další auto. Nemusíme dělat pořád tady takový párky. A pěkně jsem to opřel o ten strom. To bylo úplně parádní. Tak šup to tam. A jsme tady. Tak přejet se to dá, ale musíme si vzít tady diferenciál, jinak by jsme to nedali. Takže teď to šoupneme. Okay, co mi tam vadí? Jo takhle. Tam vadí nějaký. Nevím, co to je. No nic, tak to musíme udělat jinak, takže a to musím vzít takhle a teď už je tady švihne. Teď jsem zvědavý, jestli tady týka to tady vlastně vytáhne. Takže necháme to takto, vezmeme to takto a jeden, pojď, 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 jestli se vytáhne. Počkej, počkej, já musím vidět. Já musím vidět, protože si myslím, že to půjde, co? Jasně, no pojď. Neboj se toho. Dělej. Tak pojď, musíme ti pomoct. Naše. Tak. Hezká práce. Tak. Dechneme to, vezmeme si to auto, protože stejně si myslím, že to asi. Pojedeme pomalu radši. Aha. Myslím, že dobrý, dobrý. Dobré, hombre. Akorát tohle z toho, no to jo, tak tohle se by mohlo vyjet. Nemusí to být zas tak špatný. A vůbec, protože já jsem si nenatankoval naftu zrovna. Bože, já jsem taky takovej to, jak se tomu slušně řekne. Nebudem to říkat, že ne. Tak, couflím si dolů teda. Tady převrátím tohle mana a bude. Je, tam je ten vlastně. Tak, dáme tam dotankovat. Dáme tam toho mergla. Nádrž, dobrý. Mana, a tak mana bychom si taky mohli dotankovat, protože ten je taky docela vycucnutý. Tohle je vycucnutý, takže tím pádem máme natankováno. Tak, vyjď to zpátky, protože si myslím, že to budu ještě potřebovat tady.
že tady má pojedu potom zpátky s těma dřevěnýma, s těma kládama. Takže to jako bude docela taky solidní oříše. S těma kládama. Tak, dobrý, máme to hotový. Vezmeme to a jdem. Tak. Hezký. Tak, tady si vezmeme tohle z toho. Tak pojď. Tak jo, tak si vytáhneme. Samozřejmě si to půjde. A už to je. Tak, krásná práce. Tak a tady to bychom měli už vědět, protože tohle z toho auto opravdu je taky docela hustý. Dobrý tady na tohle z toho vyjíždění. Tak, co tam máme dál? My jsme se taky mohli na světla. Tak, hlavně nenabouraj do stromu, protože se mě pak nechce coufat. No, já fakt do toho stromu nabourám, dívej, šup ho tam, já jsem to říkal. Já jsem to prostě říkal. Tak. Kdyby to nešlo zrovna na poprvé tady. Hopla, tak a jsme tady. Jo, už jsem se lehl, že to převrátíte. Už jsem se volekal. Tak a jdem, můžeme frčet teda dál. Pojďme tam rychlovku a jdem. Tam prohulíme trošku. Akorát nevím, kam teda jedu, ale šipka ukazuje tamhle doleva, tak já to zkusím si tady mo. Není tady nějaký přívěz nebo něco? Není, tady je opravdu. Tady je, co se opravuje. Auto je úplně opraveno. Auto bylo převrácené, ale auto je úplně opraveno, to je taky dobrý. A tak tím líp, že jo? Takže tohle je nějaký servis. Tak jeď, trošku to tady mrzkem, tak. Jo, pěkně jsem to tam projel. Tak a jsem tady. A já jdu si špatně, do prči, já jsem to tady vzal špatně. Ježišmarja, ne. Tak. Stihl jsem to, ty brdě, stihl jsem to. Tak. Akorát jsme na dosti velkým šutru, takže nevím, jestli to je dobrý nápad, jestli to je dobrý. Ukaž. A to si myslím, že bude dobrý. Ty hlavně mě nepřevracej, protože já jsem kastil, co se fakt nejedu. To je tak, když si to člověk chce vždycky zkrátit, to je ono. Takže doporučuju neskracovat. Hlavně nejezdíte jak já. Tak pojď, pojď taky trošku. No, myslím, že jsme si to celkem dost okořenili tady tohle z toho. Takže se pokaž vyhneme teďka ty střední klády a já myslím, že asi pojedeme tak nějak normálně slušně, protože aby jsme to tam vůbec taky trošku dojeli. Takže dáme semka střední klády. Tak máme naložený, bude to krásně sedět, takže to pojede úplně. To úplně je wunderbar. Protože nemám zaplý majáky, je tma, tak abych byl vidět, mám takový krásný majáky, tyjo, a já je nezapnu. Tak můžeme jet? Můžeme teda frčet, já si to tam hodím. Ne, takhle ne. Kde to máme jet? Kam to máme jet? Máme je zase úplně tam, kde si pryč. Tady semka. To semka dáme a máme to kolik? Hodně. To je, ježiš, to je 800. To je kus jako pejk. Tak jeď. Já tady dám rychlou u závěru, tak můžeme jet. Protože ono to zase z jedné stránky, teďka když to mám takhle krásně naložený, tak se to bude lehce převracet. Říkám, myslíte vážně, krutý písek. Dobrý, jak to za co to mám zahátlo, mě řekněte. Ježišku, jak křížku. Tak. Vyhraděl taky. Takže dáme to zase zpátky zabalit.
Tak. Máme to zase zabalit, tak. A můžeme je teda. Tak, teďka musíme jet kam. Já musím. Až tady. Vezmeme tady má. Vezmeme to tady. Když, no tak to jsem asi neměl brát tady má. Počkej, já to ještě, z toho musíme vybruslit. Musíme pryč odsud. Já to švihnu radši tamhle po cestě, tam je nějaká cesta. A pojď, musíme zase dát u závěrku. Tak, šup, šup, šup a jedeme. No to teda jako... Ty vole, to ani neskoušej zas. Tam to mě vyšlo před chvilkou, ale teďka už by mi to asi moc nevyšlo. Ale se mi taky nevyjde stočit, protože já to vím, že jsem tady jednou to auto taky převrátil. Samozřejmě omylem. Takže nerad bych to převrátil zase znovu. No jo, takže dáme zpátečku zase. Jo, jde to vidět, že to bez toho diferenciálu to je prostě úplně, je docela marný. Tak dáme tam, rychlej zase a jedem. Tak, o něco jsme se šprajcli. No, samozřejmě o strom. Samozřejmě o strom jsme se šprajcli. Tak, jdem to zkusit dál. Jo, tak co je, proč nejedeš? Tam je furt ten strom, kruci, písek už. Je strašný ty větve, to mě tak štve. Latej sníh. Ne, za to vyzkoušíme tady na projet teďka. Třeba mi to takhle se začal radši chytat. Tak vyzkoušíme to vytáhnout takhle, protože to je strašný toto. Tak pojedeš, nepojedeš, asi ne, že? To tam je tak šprajcnutý, tyjo, já nevím co to. No nic, já to udělám ještě úplně jinak, já to v obědu zase. Ale po šutrech nemůžu, tady po cestě nemůžu, no tak jako já mám jít jako kam. Tak to tady proskáčeme takhle přes ty šutry. Neříkej mi, že to nepůjde, tě. Už mi opravdu neštví. Teď to tady nestočím samozřejmě. Ježíšku na křížku, no to jsou kšefty zase. Já to tady vidím, že já to převrátím. Já to musím chytnout tady za ten předek, protože mě pak stahuje blbě. Mě stahuje právě že úplně blbě. A teďka to vezmeme takhle. A pojď. No, že by už konečně. Že by už. No, hurá. Tak, konečně, konečně jsme tady. Tak, můžeme jít zase dál. Pivo, to bylo jako docela náročný.
Teď to švihneme taky, ale já si tam dám zase tu závěrku, protože ten terén je to docela jako dosti těžký, náročný. Ono hlavně, jak je to teďka naložený, tak ono se to políbe daleko víc. Protože ono zase dobré je na téhle hře, že opravdu to těžiště tak nějak jako normálně funguje, ta fyzika. To se mě právě na té hře i líbí. Tak a teďka já nevím, jestli musím podívat, jakou Maja vůbec pojedu, protože tam, jak jsem měl, tak asi to nebudu muset. Já to udělám ještě jinak, já si dám světlo. A mrknem se. Tak, šup. Dáme světlo, stejně už je půlnoc. Ještě jsem se chtěl podívat tady. Já jsem teď tady. Tady to neprojedu, takže já bych musel jít zase tady s tajima, tady tou zkratkou. A já to vezmu tajima, je to v celku jedno. Kdyby náhodou, tak se zase převrátím. Já myslím, že to nebude ani poprvé, ani po druhé. Ani bych řekl, že po desáté, ani po dvacáté, no. Mám těch bouráků už celkem dost v téhle hře, ale v celku mě to nevadí. A o tom to je. Tak, pojď. Tak, dobrý. Akorát já si teďka semka dám vlastně diferenciál, protože tady zrovna zase takovej blbej dosti terén nahoru. Takže to budeme potřebovat. Tak, já si musím být. No, teďka tady, abych to nepřevrátil, to je právě to. Abych to tady nepřevrátil. No, jak říkám. Tak pojď, vyškubni mě. No. Řekl bych, ale neskoušej mě převracet. Tak, já to vyzkouším, já nevím, jak to mám zkoušet, ukaž. To zkusím takhle chytit. A tenhle strom tu se asi neudržím, že? To jsem si myslel. Ale vyzkoušel jsem to, dobrý. Tenhle strom, ukaž. Jo. Dobrý. Tak a pojď, čup. Tak pojď. Vyškubí mě trošku. No pojď, pojď. Neboj se toho, pojď. Tak. Jsme hotoví. Už to máme, je hotový. To je právě taková dosti velká díra a ona je dosti fakt strašně náročná. Ne? Tak a teďka co? Teďka máme. Já bych to asi už neměl si trošku tak nějak jakoby stěžovat. Já bych měl radši po té cestě. Když tady jsme prvé projeli celkem dobře. Co, že bychom to tam dost plákli, že jo, mohli bychom. No jedem. Teď máme ještě strom, tak to tomu se vyhní. Teď to švihni takhle doleva. Tady jsme vlastně jeli. Tady to švihneš takhle doprava. Tady to bylo takhle nahoru vlastně. Tamhle jsou ty stromy a tyhle z ty věci. A to si myslím, že by to... Ani to zkoušel. Tak, jedem tady. V reálném světě bych nemohl být lesák. Mě by to furt lákalo nějaký ty hrabačky a tohle z toho. Jdem tady. Ježiš, to je vlastně ta skála. No tak to asi nevím, jestli to bude dobrý. Ty bláho, tak to teda, no tak to jsem zvědavý teďka, co to udělá. To jsem teda zvědavý. Tady je strom, počkej, to jsem nechtěl. A tady ten strom, počkej, jo, tady, ne, tak, no, doprava. No, tak ten sundáme, dobrý. Tak. Opatrně, tak to je ono, to je, pojď. No, myslím, že dobrý. A teďka jsme to vlastně potřebovali švihnout tadyhle semka doprava.
Protože vyjdem se to doprava a už vlastně budeme tady. Tak jeď. Ty bláho, co tam? Tam je tak prudky, jo? No pojeď, pojeď, neboj se toho. Tak, máme to tady hotový. A je hotovo. Jde doma. Tak, zachránili jsme svět. Ty bláho, no. Bylo to náročné. Doufám, že teďka to tady hodím. Takže si to zrovna semka i vyházím. Takže, složíme. Tak, složit, složit. Tak, to je ono, střední klády. Vyložit, nazdar. Tak, jdeme naložit teďka ty střední klády. A můžeme konečně frčet domů. Tak, světla jsem nechtěl. Tak. Teďka dáme Danouše zase. Doufám, že už tam ty klády budou mě vyrobený. Že to nebude tak pomalý. Takže šup. Dáme vyložit, naložit. Takže šup. Nakládat si plošina nechceme. Počkej, počkej, počkej. Střední klády mě nezajímá střední klády. Počkej, musíme to nějak... Jo, dřevěný pekna, už to vidím. Jo, a najednou... Počkej, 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 počkej. Výroba. Dobrý, já teďka jako mám co jako. Já už, jo takhle, já už jsem to mohl, jo takhle. Takže můžeme je naložit a můžeme frčet, no? Tak jedem. Hurá, tak frčíme. Tak, teďka teoreticky by to nemuselo být tak těžký už, ne, dojet. Zpátky jakoby k domovu. Myslím, že to bude dobrý. To už bude dobrý. Jo, koukám se na hodiny, no to už je špatný. To už je špatný. Už jsem nebyl někdo jinde. Ej, brdě. Tak to musíme rychle valit. Musíme to rychle valit a ukončit. A ještě rychle musím valit dál. Teď jsem měl být úplně někde jinde už, jak tenhle čas. Ej, brdě. Takže nejhorší na tom je to, já budu valit tak rychle, ty brdo, že to tady někde převrátím a bude pjusej. Acha sloup, to mě jen sebereš. Čup, jeď, pojď, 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 jedem, jedem. Musíme opravdu spěchat. Ale musíme spěchat tak, abych to nepřevrátil, že? Protože zase jako bych to jinak už musel vypnout. Protože to nějak ještě odkecám. Jo, to mě právě trošku šlo jakoby časově, jsem si nepočítal, že pojedu ještě pro klády, no. Takže to je další půl hodina navíc. To tady s tím mordujeme. Ale no tak. Ještě si s tím pohrajeme, s tou grafikou a ze vším, s tím nastavením. Aby to opravdu jelo krásně hladce, protože je pravda, jede to krásně už, jede to bych řekl možná líp, že se to neseká tak, jak se to sekalo. Ale ještě nějaký ty záseky tam prostě jsou. To jde prostě vidět, no a tak zase z jedné stránky je to noťas, no. Ať je noťas jaký je, tak to se tak nějak... Bude se to asi vždycky. Skoro. Tak. Už jsme tady na hranicích, tam jenom projedeme do té vesnice a bude finish. A bude to chtět po mně něco jiného, než ty dřevěný prkna, nebo trámy. To teda jako, to bych byl asi docela naštvaný. Tak, myslím, že už to bude hotový. A počítám takových 5-10 minutek a budeme mít hotovo. Možná tak 5 minutek, ale jelikož fakt jako spěchám, protože už fakt jako jsem měl být někde jinde, takže musím fakt valit. Trošku jsem s tím nepočítal, takže jedem, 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 jedem. Šup, šup, makej, makej.
Nahrávej, přehrávej, zahrávej, vyhrávej. No a jedeme dál. No a hlavně potom se teda přestěhujeme, no já v tom případě, ale to, co mám vyrovnaný ty auta, tak já je musím naházet do garáže, a abych si je mohl vlastně pobrat zase třeba v těch jiných mapách. Protože abych vlastně nejezdil tam jenom s jedním autem, že jo. A na té Aljašce, nebo ne na té Aljašce, jo na té Aljašce, tam to nebylo špatný, tam to bylo dobrý. Tam se dobře dělali ty úkoly a tohle. Tak pojď, jedem. Tam má jaký kašlu, musíme jet. Tak ještě se jenom podíváme, kam to vůbec máme jet. Jestli to je opravdu sem. Je to semka dobrý. To jsem si sem chtěl označit, ale dobrý. Takže jsme si to označili teda omylem, ale dobrý teda. Tak, tak, tak. Nebudeme to nějak protahovat, prostě musíme valit. Nedá se svítit, ale musíme. Jenom hlavně, abych tady to ještě nepřevrátil. Šup to tady troška rozraz, tak. Hopla, tak. Máme cestu. Prostě nějak jako říkám, tady tohle z ty mapy a ty cesty, to tohle z toho vymýšlet, to je opravdu boží. Ještě, že mám tady toho dá na uši. A už tam budem 200 metrů a jsme tam. Tak pojď, pojď. Musíš letět prostě. Už mě dosti tlačí čas. Pojď, šup, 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 šup. Nevím, proč jsem to čekal. Protože jsem začal točit docela pozdě. Tak, a jsme už tady. Tak, paráda. My jsme mohli vyzkoušet i tím, jestli když tam se to zapíchne vlastně na té trase. Tak ukážili jsme, jak jsme. Tady máme Tatrmana. Teď s tou Tatrou bychom mohli pak vyzkoušet tu tatrováckou trasu. Tak jsme tady, rychle to vydložit, nás dál, kolik dostaneme. 3300 s pánem bohem. Hodíme to jenom semka také na kraj. No a teoreticky, jak říkám, pro dnešek končíme a já zase spěchám dál. Tak si nechte dařit, nezapomeňte na odběry, mějte se krásně a zase v příštím videu se uvidíme. Ahoj!